vyřešil a našel Špačka, ten byl až na modré čáře, ale ta přihrávka trochu zbrzdila hru, ale tady je Štěpánik. Má ho malý Benedikt a další Benediktův pokus, tentokrát už mířil na Jirotku, Jirotka musel zasahovat. Korní. A tady je úplně volný. Z obrany. A tady byl Pejchar úplně volný. Nic nevymýšlel a poslal míček na vzdálenější tyč. Špaček. Mízdil na Štěpánika a ten vyrovnává na 1-1. Radim Štěpánik překonává Petra Kráčinu a pochvalu zaslouží i Daniel Hnízdil. Hnízdil to zkusil sám. Toho napadá Kunzmann, ale Barnošák se nenechá nijak rozhodit a dostává se až před Kráčinu. Pokorný. Pokorného střela končí mimo. A to je gól, kterým Plzeň znovu jde do vedení a znovu Daniel Pejchar. Takže Daniel Pejchar dává svůj druhý gól v dnešním zápase a Plzeň znovu vede 2-1. Kunzmann. No, ten předvádí velkou rychlost a dostal se až do Jirotky. Mladenský brankář potom skončil na zádech a hra je přerušena. Otázka je, kde skončil ten míček. Pospíšil. Zkusil to sám a tyč. Porazítkovala Kračinovou bránu. Jako šestý hráč v poli právě na hřišti a teď u míčku a zkusil Kráčinu, který vytáhl výborný zákrok lapačkou. 58 vteřin před koncem třetí třetiny.